Petr, myslíš si, že nic kurva nedělám? Nezdar, podívej se na sebe, když vypadáš jako nějaký feťák. Tak si kurva nemyslej, že to nemám stejně. Já nejsem takovej. S každému hnedka nedávám do buzeranta, když to ani není kurva pravda. Jdi do píči, protože mě sereš. Myslíš si, že jsi nějaký dobej? Na to vole, co si myslíš, že seš nějaký superman? To vůbec. Proč máš holku? To se ti vyborný, to ti nevěřím vůbec. Myslíš si, že mě to baví si pořád sebou jenom hrát, vole? V každého hodinu vůbec, že všechno, co má, pak ho zase vezmeš. Když něco zase má, pak ho zase vysosáš, holka, než ho do prdele, tak jdi kurva nikam. Když nebudeš se kurva srát, jdi do prdele, nebudeš se srát do mých věcí, co dělám já, nebudeš se do mých věcí srát. A taky, no, myslím si, že to nevíš, protože jsi takovej retard. A fuck patrš, není žádný verš. Tak jdi kurva do píči, jestli si myslíš, že to je ono. Ne, fuck patrš, vůbec není verš. Myslíš si to do píči, protože jediný, co ty říkáš, a pořád píšeš, fuck patrš. Vůbec víc, kurva, vůbec, co to znamená. Ne, proto jsi ještě nějaký bzrant, volá zde Bychová, co? Od tamtuť jsem i já, ale co si sakra myslíš, bo si myslíš, a co si sakra myslíš, jako, a co si kurva myslíš, myslíš, že nějaký bůh, která vůbec ne, se jenom tu z toho prd, tedy pořádá jenom na počítači, to svému teďka, a jo, jdi do prdele a konečně se začne hejbat, myslíš si, že já kurva nic nedělám, pořád jenom hraju za kompem. To děláš spíš ty. Pořád se dlužíš obratá, protože si myslíš, že jsi nějaký chytrej a nedo. Sakadě vůbec. Mě se krání někam. Mě to nebaví ty tvoje ha. Tvoje šuškárny. Ne, jdi s nima kurva někam. Jo. Jestli já nikam proutu, že si myslíš to, co vůbec není, pravda. Fuck patrš, není žádný verš. Nenávidím ty své slova. Na mě pořád jenom útučíš. Chci jenom dodat, že si myslíš to, co není pravda. Jdi do prdele. Ať můžu v klidu skápat. Doufám, že se vám song líbil. A doufám, že se dneska poučí ze svých chyb. Protože... Jak jsem říkal, prostě... Něco máte s kamarádí se s váma, vysosne vás. Kupne vás do prdele a řekne vám jděte. Pak zase něco máte, udělá úplně to samý, pořád a pořád dokola. Doufám, že se vám song líbil a chce jít u dalšího brát nebo songu. Takže tím čau.